bratři a milé sestry, zdravím vás tak, jak je v církvi zvykem od počátku. Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho i Pána Ježíše Krista. Za milostou a pokrem tvůj, buď tobě díkáš sám. Amen. Bez té rodiny by to asi vůbec nebylo možné. Nedovedu si představit, že by člověk tady měl být sám. Ten farář, který žije v celibátu, tak je od toho života odtržený. Spoustu starostí, docela všedních mu musí připadat malicherných, zbytečných, protože žije tak někde o stupínek vejš, někde mezi tím nebem a zemí. Zatímco farář, který má rodinu, tak ví, co to je, když je dítě nemocný, a pro mě to je takový, jak když si dobíjím baterky doma. Moje paní se obětovala rodině a dětem, má skoro 4 ročníky teologie, zbývá 1 ročník, to už asi nedodělá nikdy, protože máme 4 děti, čekáme 5. Ale zase tady dělá službu jinou a možná lepší, než kdyby to dodělala a byla někde na faře sama. U mojí paní tady říkají, že půjde do nebe i s tím koněm rovnou cestou. Říká se takový přísloví, co zkazí farář, to dobrá farářová napraví. No toho tady moc nekazí, takže já toho moc nezachraňuju. Ale co zkazí farářová, to nespraví 10 farářů. Tím prosím vás, nechoďte na nás. Dobrý den, vítáme vás pěkně. Já bych vás nejradši vyhodila, ale nemůžu si to přeci jenom dovolit. Víte co, my máme prase, když je to ona, tak je to Esmeralda, a když je to vepřík, tak je to Lucipidus, protože v Černých baronech vojín Kefalín krmil prasata a měl Esmeraldu nebo Lucipiduse. Na venkově se většinou dělá zadarmo a dělá se hlavně proto, že člověk to měl rád a že zkrátka to byl generační vztah, a to dneska není a nikdo nebude, zadarmo nebude nikdo dělat. Protože všichni řeknou, já se přeci nebudu dřít a nebudu mít starost. To znamená, že jestli teda v tom družstvu dneska se nedřou a nemají starost, tak je to teda chyba. To je vidět, že to ještě furt stát podporuje. Část našeho zvěřince je v mobilizaci. No a ty beránkové, ty jsou jateční, a takže teda bez ohledu na filmaře se musí zavřít honem kurníku, ať by tam všechno sežrali. No představte si, že třeba jsme dali kočárek na řetízek za gumák a vezli jsme Láďu na pole a tam byl na tom poli, že já jsem tam pracovala a on byl v kočáře nebo byl třeba na dece a třeba byl na dece na poli, byly ty děti všechny a já jsem je zula a tím pádem oni nemohli utíct, poněvadž je to tlačilo až krábalo, no úplně jsem věděl, to je možná, že by nějaký ochránci lidských práv na mě vylítli a už bych byla někde v Pardubicích a mohli byste točit film Máňa znova. Dneska se podívejte na svět a podívejte se dneska tady třeba na tu naši kriminalitu, která nás trápí, i když zas bych řekla, že aby noviny psali o tom, že u Korábku zametali záhrobeň a štípou dříví, to nebude nikoho zajímat, ale hledají se teda senzace a hledají se teda všude, mně se zdá, že se hledají až moc, že, ale jak je vidět, že jo, je nejčtenější deník, je Blesk, no tak to je taky, ale já myslím, že to taky značí o něco o úrovni národa, ne? 4. září jsem měl narozeniny 91. No, ono to je ještě, už to stačí a dopakuju, jak to bude dál. No, to. Jako ten vývoj, že spíš jde negativně než pozitivně, protože zase je to lehčí. No proč budete poctivě celý život pracovat a nic z toho nemít, když můžete nějakým podfukem menším, větším, hezkým, horším si k něčemu pomoct?
No ale to je otázka každého, je to otázka svědomí, je to otázka přístupu a všeho. A zas musí během doby se snad musí taky jako ukázat, že snad ta poctivá práce je smysl života a že by nás to mělo povnášet, ale nevím. Musí k tomu být veliký optimismus. Teď vůbec. A na vesnici zvlášť. Tak hele, nechtěj, aby ve filmu byla byta. Tak s tímhle teda nepočítejte. Ne. S tím nepočítejte. Práce s dětma v tom sboru, no tam mě především baví. To zase není to, že by se do toho člověk nějak musel nutit a to je asi základ i úspěchu každýho, že jo. Když se vypustí práce s dětma, tak v dnešním odnáboženštělým světě to je zabiják. Já jsem udělal to, že jsem vzal auto a jel od vesnice k vesnici a pokud bylo možné, tak jsem si dítko vyzvednul, dovez ho sem. Tady jsme měli náboženství, jak se říká klasicky, dneska bychom řekli spíš biblickou hodinu nebo nějaký odpoledne, je to něco mezi náboženstvím a skautem a turistickým oddílem. Hodinu máme asi takový vážnější program. Pak jdeme třeba zase ven, taky jsme zavedli společné jídlo. Jezdíme na vodu, na lyže jezdíme. Děti mají společné zážitky a už je to potom jinak táhne k sobě a víru v Boha, to všechno, berou jako součást něčeho příjemného. Proč bychom my spolu nemohli dělat ještě něco jiného než bohoslužby? Nakonec pro ten sbor je to zase důležitý pro přežití, protože jsme roztříštěni, je to 60 vesnic ve okolí. To je krás. Tak tohle nebude. Tak pojďte, pořádně! Dobrý, další. Marku, já tě křtím ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Dvacet let jsem dělal kovařinu, jako takovou tu surovou zemědělskou kovařinu, od podkování koní a ošetřování končetin, skotu. No a jakož člověk jde tou cestou s Ježíšem, tak pořád jak si v něm hlodá ten červík, že by měl Bohu jaksi něco přinést. Takže bych měl sloužit těm nejpotřebnějším v podstatě. Tak pojď. Tak pojď, Mílo. Koupíme se, děkuji patrně. Já si myslím, že to není myšlenství. Že to je druh života. To zkrátka, oni se do toho narodili, oni musí žít. Tak jako někdo zdolává třeba 8000, tak oni zdolávají tu svoji 8000. Pohled, jak můj život plný strastí, ve víně se zvolna rozplývá. Je krásné držet sklenku, když se nikdo neptá, jak je venku a co dál až dospívá. Při vzniku toho sboru po tolerančním patentu se muselo pozbírat buď 500 jednotlivců nebo 100 rodin. No a tady na těch Železných horách to bylo 60 vesnic a do dneška to tak je. Takže ty lidi jsou z velké vzdálenosti a zdaleka nevytvářejí monolitní blok názorů a myšlenek a osobností a charakteru a inteligence. Oni si vždycky museli na všechno vydělat sami, na všechno sebrat. Takže když přišlo opravit faru, opravit kostel, stodolu, sociální zařízení, nebo teď opravujeme školu, tak oni si na to vyberou sami.
Když člověk dělá něco rád, někam chodí rád, tak ty peníze se na to vždycky pak už najdou. Tohle je bývalá církevní škola, postavená někdy v roce 1850. Tady byla původně třída, kde se vyučovalo náboženství, ale i všechno. Teď tady byla a zase bude modlitevna pro bohoslužby v zimě. Tady vedle to bude moje kancelář a zároveň místo, kde se bude vyučovat náboženství. Budeme tady mít krb, který, jak doufám, bude trošku hřát. No a tady vedle bude kuchyň, když se bude pořádat nějaká společenská akce sborový odpoledne, aby bylo kde uvařit čaj. Mocný Bože při Kristovu, zachovej nás spasi slovu. Otče náš, my dítky tvé, prosíme tě spolu, z milosti rač hostem býti u našeho stolu. Daru svých nám požehnej, přidej duši síly, bychom v lásce bratrské v bázni Boží žili. Amen. Jinu, že jsme svobodní, víte. To je velká věc, že jsme svobodní. Políčka hnojná, loučka hojná, kravička dojná, včelička rojná a duše bohabojná drží sedláka, víte. A já si myslím, že tohle je taková docela nejprimitivnější zemědělsko-křesťansko-evangelická filozofie. Co nejvíc lidem schází. Znovu tohleto rozlišování hodnot, co stojí za to a co nestojí. Víte. Lidé se ženou za něčím, co v té chvíli, kdy to mají, tak pro ně vlastně ztrácí cenu. Pravda není vrchol nějakého lidského myšlení, ale pravda je to, co se denně uskutečňuje mezi námi. Svoboda je odpovědnost za to, co dělám, i za to, co nedělám. Svoboda je vědomí, že vedle mě ještě žije nějaký jiný člověk, že tomuto člověku jsem povinen úctou, službou i pomocí. Stižme se nyní k přímluvnému. Hospodine, Pane Bože náš, děkujeme ti za tuto příležitost být pohromadě u tvého slova. Děkujeme za život sám. Prosíme v tuto chvíli, přemáhej našim globu a usměrňuj roztěkanost našich smyslů. Prosíme za hledání pravdy a nalézání naděje a trvání lásky a probouzení odpovědnosti. Prosíme za sílu víry. Bratr Smetánka, to je zase taková osobnost, možná jedna z posledních. To, že se tu opravila fara, že se opravoval kostel, že se začalo opravovat ty budovy tady všechny a to on s velikým nasazením vlastně začal sám a strávil tu stovky a možná tisíce hodin. A prsty nahoru, dlaně nahoru, hodně volně. Tak ještě jednou, prosím tě, hele, a tady jsou obloučky, to znamená, je to vázaně, jo? Aby byl rozdíl mezi tím, co je vázaně a co není, jo? Dobře. Tak, když jsem byl vážně nemocen, tak jsem tak nějak si řekl, že pro tu věc musím taky něco udělat. Tak nějakou tou službou v té církvi, že proto jsem se jako samouk naučil rád trošku naléhaný a na tu službu jak si v tom zboru dělám. Pane faráři, podle toho, jak to klepete. Klepete vy tak, odtaď nebo odtaď? No někdy tak, někdy obráceně. No tak já to dělám od špičky takhle a klepu takhle nějak proti té kose. Ne takhle, vyklepávat. Bože, chválíme, Pane, tvoji ctíme sílu. Tak, no, že ty... A takhle, pane faráři, a proti a takhle jako
to venku, ne. Ne tak klepat, to si se vám dělat. Tam, doprava, tak. Tak se správně klepe kosti. No, dokonce vám to jde. To není jen taková obyčejná kniha, víte? To je kniha, to je Bible, která v době teda pronásledování evangelíků byla zakopaná někde u Lípkova a s mou prababičkou, možná praprababičkou, přišla právě ta kniha sem do čísla 2 v Šiškovicích. S velikou prací a mnohou pilností a znamenitým nákladem skrze mne Pavla Severina z Kapí hory měšťanina Starého Města Pražského jest vytištěn a dokonán. Z toho buď Pán Bůh pochválen nyní i na věky věkův. Amen. A mocný Bože při Kristovu, zachovej nás spásy slovu, ať tvé pravdy jasná svíca, zmáhá bludí více. Na druhý břeh vidět není, nikdo se nevrátil, aby to potvrdil anebo vyvrátil. Takže skutečně na každém člověku samým, jak se k ty věci postaví. Věřím v Boha a myslím si na to, že se člověk o tom ještě zase přesvědčuje všelijak při styku s lidma, anebo se něco dočtete a dovíte, třeba proč přední astronomové na světě všichni jsou věřící. Proč jsou věřící? My jsme zrovna takoví, ne-li horší, nežli ti, kteří zatím o Ježíši nevědí, nebo ho třeba i nechtějí přijmout. Ale jediné, co máme, je naděje. To není jenom pro mě princip života. Počátek, to ne. Já si to prostě nedovedu bez toho božího řízení představit. No tak ztráta teda toho muže tak nenadálá toho Ládi, že jo, ten odešel do zaměstnání a přivezli ho v rakvi. To jako mě zarazilo a potom jsem o víře v Boha dost dlouho jako přemýšlela a já jsem říkala, pane faráři, proč? A on říkal, já vám na to neodpovím, že jo. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, vítáme vás. Sestra je tamhle na sádku, já na ní chci. Já se na ní dojdu podívat. Prosím? Že se na ní dojdu podívat. Jo, tak je tam na řepě. Nemáte nůž ještě jeden někde? Nebo srp? Ne, to byste si udělal bolest. A zamazal byste se. Ne, vy si ještě uděláte bolest. Co se může stát? A tam jsem zase spodem otvoril zakovaný navrch, na boky. No a asi za 6 dní mě vzali na ten rentgen s tou hadicí. Víte? To jste musel spolknout tu hadici, nebo? Tu vám dá do zadku. A zvíhne vám všechno tohleto, tak vás nafoukne, že jste jako buben, nevíte, co se bude dít. Bolí mě nohy a nemůžu chodit a to máte to. Každý hledá pomoc u Boha a u nich taky.
To jsou pašáci. To jsou chlapi mladí, doktoři mladí. Ale líbí se vám na světě ještě, ne? Ale ještě jo. Teď jo. Mám peníze, víte? A to je zdraví. Jo, boháč pravý. Boháč pravý. Kdyby neměl ani korunu. Jo. To jsem podávala. Ty, Polinka, aby je řezala a on mě ten, jak ty řemený pásový šli, tak mě ten řemínek chyt, ten prst a byl v pilinách. Všechno je pryč. Nastala zima a nejsou můry. Oni nežerou mouchy, aby si někdo myslel, že tady ta moucha, co to, že vlašťovka jde. Ta má můrky s těma bílejma křídlama. Ty žerou. To tady u lesa, tady všude, tady toho měli dostatek. To bylo kadění nějakého. A na co nejradši vzpomínáte z života? Co? Na co nejraději vzpomínáte? Na mládí. Který je pryč už. Jako kůh, pasem krábí. Usám, kopřivý, žrádlo. No, to bylo. A co bylo na mládí to nejhezčí? Nejhezčí byla muzika. Tam byli ochotníci, hasiči a sokolové. Já budu zavřít tam. Tak celou zimu, těch 5 měsíců, každý měsíc hrali divadlo, ochotníci. Doma. Tam bylo jeviště, všechno tam bylo, tam hrali takový Křížu potoka, Mariša, jaká celý tulipu. No. A vy jste rád zpíval? Jo, a byl jsem veselý, třeba jsem měl v kapce jen 10 korun. A jakou jste měl nejradši? Co jste si nejradši zaspíval? Mládí, kam si prchlo do dálí. A jak je ta melodie? A to jsou mládí, kam si prchlo do dálí, mládí, kam tě sněhy zaválí, kde jsou ty světilka bílé, kde jsou ty překrásné chvíle. Hospodine, Pane Bože náš, děkujeme ti za všechno dobré, čím obohacuješ náš život. Děkujeme ti za každý den, který k našemu životu přidáváš. Děkujeme ti za každou příležitost být pohromadě a pozvedávat k tobě své srdce. Prosíme tě nyní o tvou ochranu a o tvou pomoc. Prosíme za to, abychom dovedli v naději hledět i za smrt. Osvěť, Hospodin, tvář svou nad vámi a buď vám milostiv. Obratíš, Hospodin, tvář svou k vám a dejš vám svůj pokoj. Amen. Řekl bych, že ten venkov a zvlášť ty Železné hory nebo i ta Vysočina, že si v sobě uchovává něco ještě z té doby temna, že ty lidi jsou prostě svý. On s nima nezáhne nikdo, on s nima nezáhne ani farář, oni s nima nezáhli ani ty komunisti moc. Oni zůstávají pořád svý a ty lidi nenadělají moc řečí. I jako o Bohu a tak, ale mám pocit, že tím žijou a že ten život je tady takový opravdový i po tyhle ty stránce, že se nějak nechlubí a nevytahujou, ale žijou tím. Že si nehrajou na něco, co nejsou, že když něčemu věří, tak tomu věří, a když něčemu nevěří, tak to řeknou. Když se jim něco nelíbí, tak to řeknou do očí, ne po straně nebo za zády. Vím, že jako když bych něco potřeboval, takže mě nenechají ve štychu a to je právě hezký.
To s tím přijel Láďa mi říká, mami, dneska je radost tak od 500 000 vejš, ale radost pěknýho dne nebo z vykopaných brambor nebo z takových věcí to jako, protože taky nemůžu říct, že jsem svatá, taky bych něco třeba jako chtěla nebo někdo něco má, říkám si, no ale zase víte to, co je život, co potřebujete, co vlastně potřebujete k životu. No celkem nic. Postel, něco málo k jídlu, no ale co budeme chtět, když jsme 40 let byli zavřený a většinou se ještě chováme po těch 4 letech, jako když se pustí dlouho uvázaný pes. Kolik lidí se chová normálně? Že jo, takovej pes ten potom buď to uteče, nebo někoho pokouše, nebo se sková a počůrá se v koutku a když to tak, a malý procento těch psů se chová normálně, ale to je fakt, to není žádná filozofie vymyšlená. A tak mám dojem, že ten náš národ, že to je taky takový zatím. Já si asi žádný velký cíle moc nekladu. Jo, jako, že bych to tady chtěl obrátit všechno na evangelickou víru nebo k Bohu, nebo nějak to tady znáboženštit všechno ty železné hory, to si nekladu. Možná poponíst ten odkaz předků o kousíček dál, přiložit k tomu ten svůj podíl, tu svou ruku, ten svůj kámen. Snažím se spojit příjemný s užitečným, tak první fáze byla, že jsem si splnil ten dětský sen. A druhá fáze by měla být, že by ten kůň taky něčemu sloužil, jako něčemu užitečnému. To znamená, že bych na něm nebo s ním na tom voze jezdil po sboru. Buď člověk šťastný je v tom, v čem žije, anebo šťastný nebude nikdy. Hospodin jest můj pastýř, nebudu mít nedostatku. Na pastvách zelených pase mne kolem tichých mne přivodí. A smrti se bojí zřejmě každý. Jde to jen o to, jakým způsobem člověk z toho života odchází. Já si myslím, že člověk nemá věřit Pána Boha, proto aby mu usnadnil ten poslední krok odtud. To ne. Ale velice to pomáhá. Bojíte se smrti? Ne. Ale trápení se bojí. Rozumíte? Se mi dostalo lidi přes údolí stínu smrti. Strach ze smrti. Podívejte se, musíte pracovat, plánovat práci, že tady budete ještě 100 let, ale v jednání s lidma a v jednání vůbec s přírodou a se zvířatama musíte být připravený, že můžete zemřít za hodinu. To překonání smrti, to je taková závažná věc a až bude člověk stát tam někde na hranici, tak pak se teprve ukáže, co všechno z celé víry byla póza a co byl život. No a myslím si taková svoboda a radost toho, víte co, když se něco pořádně udělá, třeba z voze pořádně, anebo je pěkná řepa, když se po druhý udělá, no a všechno, anebo řada krav v chlívě, nebo tele se odstaví pěkný, nebo třeba svině se 14 čuňaty a oni se, je to všechno takový správný, ty zvířata s těma zvířatama, to je myslím správný taky, to je moc pěkný.